Paní Pekarová Adamová nám minule sdělila, že i když lidi jsou proti euro, tak ona to prosadí, protože potom se přesvědčíte, jak je to skvělé, to euro. Ano, potom se přesvědčíme, jak nám všechno zdraží a jak ztratíme naši zvrchovanost a budeme na eurozóně na zasedání do počtu. A všechno si odhlasuje Německo, Francie, Itálie a Nizozemsko. No a jelikož paní Pekarová Adamová ví, že předseda vlády je slabý lídr, tak i v rámci pěti koalice, pěti demolice, jak mi píšete, říká, euro v Česku, OD se vyvíjí, příště se už pohneme, věří šéfka TOP 09. Co to znamená? No, že zkrátka toho slabého lídra, pana politologa, převálcují. A nakonec se podvolí, tak jak to dělá stále, že jim ostupuje.